Čově se u dalšího videa a strašně bych se moc chtěl omluvit za minulý video, že bylo takový moc divný, že nebylo dokončený a takový. A no, chtěl jsem se vlastně omluvit, můžete napsat, jestli chcete nějakou hru, takové věci, a dejte like, odběr a můžete dát pro další video 30 lajků nebo 10 začátek můžete dát a zatím čau!